Ahoj, tady je Račníš, já vás srdečně vítám na věšteckém polštáři. Mám tady připravené kartičky hvězdné poselství a pomocí nich se podíváme, na co chodí mi to přečíst. Zákoutí mi naši mysli, co potřebujeme vědět k tomu, abychom lépe pochopili vlastní sny, jak s informacemi nakládat, na čem pracovat. A mě teď chodí a si ty karty rozhrnout a co potřebujeme vědět, abychom lépe pochopili vlastní sny, jak s informacemi nakládat a na čem máme pracovat. Tak. No a než se pustíme do těch třech kartiček, vytáhneme jednu, která nám dá ještě nějakou zkušenost. A to bude domácí úkol, ten nechám na později. A jakou zkušeností je pro tebe návštěva policie nebo zastavení policií? Karta zkušenosti. Mně chodí, že jednak bychom se měli obrátit do svého nitra právě díky této informaci. Jako nejdřív si vzpomeňte, mně přijde, že to je jako karta ladící. Nejdřív si vzpomeňte na nějakou svoji zkušenost setkání s policií, ať je jakákoliv. Ta informace, když se na ní naladíte, vás teď vezme do správné koleje. Energeticky. Nejde o ty příběhy kolem, jo? Jenom se na to naladíte. Tečka. A jsme tam. Jsme v tom správném naladění. Tak, co potřebujeme vědět k tomu, abychom lépe pochopili naše vlastní sny? K čemu je zjevení, když člověk nežije, co už ví? Toto je zcela jasná informace. K čemu nám bude pochopit vlastní sny, když a pochopit ta zjevení v těch snech a ty situace v těch snech, když nežiju to, co už vím, co znamená, mám nějaký svůj vnitřní kodex. A já se tím kodexem řídím, nebo mám kompas ve svém srdci a to mi ukazuje, kudy mám jít. A když nebudu respektovat, co mi můj vnitřní kompas říká, co mi říká moje srdce, tak proč vlastně budu šťourat v těch snech? Jako co si myslím, že tam najdu lepšího? Co tam jako najdu? Možná něco efektnějšího. A neříkám efektivnějšího. Efektnějšího. Možná tam najdu něco, co mě víc pobaví. Vytrhne z nudy. Ale slouží to vlastně jenom k tomu, abych se nemusel řídit tím, co mi říká moje srdce. Jak s informacemi nakládat? Jdeš hlubokým a temným lesem. Co cítíš? A tady to je o tom kompasu. Jak můžu změnit svoji situace. Co cítím? Co vnitřně vím? Pěkně mi chodí tady tu kartičku posouvat jako dostracena ve smyslu. No ale lepší by bylo zjevení, kdyby se v tom lese objevilo.
kdyby se tam objevil kouzelný jelen a ukázal mi cestu ven. To je přesně ten způsob toho zjevení v těch snech. Takže na Věšteckém polštáři nás dneska docela dost silně vrací k tomu, co víme, že bychom měli. Na základě vnitřního vědění. Takže se zdá, že je teď úplným chytákem ty své sny zkoumat. A chodí mi to ne jako obecně poplatná věc, ale jako teď v tuhle chvíli, ten, kdo se teď kouká, až mi tady z toho se klepe stůl. A ten, kdo se teď kouká, nemá zkoumat svoje sny. V tuhle chvíli. Možný je, že zítra, za týden, za měsíc, za rok, jo. To už je na vašem pocitu. Ale teď zrovna ne. Možná jste nad něčím přemýšleli. Možná se vám zdál nějaký komplikovaný sen, nebo jste měli nějaký hluboký procesní sen a chtěli se to rozklíčovat, pochopit, poznat. Ne. Není vhodná chvíle. Vhodná chvíle je na to ladit se na sebe v přítomném okamžiku. Chodí mi sdílet zkušenost svoji. Jo, kdy jsem procházel obdobím velmi silných procesních očistných snů a mým úkolem bylo být s tím v přítomnosti, aniž bych to dál rozebíral a jenom pozoroval, co to se mnou dělá, fyzicky, psychicky, tečka. Nebylo tam to, že jsem zkoumal ty informace. Bylo to těžký, ty energie těch snů mě trhaly vyloženě jako zpátky, ale vědomá přítomnost pomáhá. No, a protože si to nepamatuju, musím se znovu podívat, jak s informacemi nakládat. Jestli láska. Nemusím s nima nakládat nijak. Někdy máme tu šťouravou v těch snech proto, že hledáme něco, co by nás zcelistvilo. Co by nám řeklo tak a teď si to pochopil, zcelistvil se a máš se zase o něco víc rád. Není potřeba šťourat. Stačí přijmout to, že jsem láska. Nemusím hledat ve snech informaci, která mě zceliství. Já už jsem celistvý, já už se vlastně akceptuji, já se už miluju. V těch snech se nevyjeví nic nového, co by mi pomohlo v akceptaci. A zase platí to teď a tady. Pro ty to se dívají. Malý domácí úkol. Síla a krása. Kdy jsi sám pro sebe silný? O co se uvnitř sebe v těžkých chvílích opíráš? Znáš odpověď? A mně přijde, že tyto dvě otázky, kdy sám jsi pro sebe silný a o co se uvnitř sebe v těžkých chvílích opíráš, jsou otázky, které vám pomohou být v té přítomnosti. Jsou to nějaké dva vaše meditační okruhy a možná si je můžete napsat na papír a můžete si nechat přijít v průběhu dne nebo 5 dnů. Co jsou ty správné odpovědi? Pěkně si to vždycky zapište. Budete uklízet nádobí a najednou vám to tam pinkne. Toto s tím souvisí, napíšu si to na papír, tečka. Tak takhle vyjevily karty. Musím říct, že dneska to bylo ne těžký, ale moc strukturovaný na můj vkus. Tak se uvidíme příště. Pa, pa, pa.